Dneska jsem pro ryby nějaký bohatě zásoben. To je smůla, my dneska zrovna nemáme chuť. Já bych akorát chtěla... No pojď dál, holčičko, a kup si. Já bych chtěla opravit tady tu hrubku. To jste pioníři? Co já s 200 prybiňákama? Posázavý podle vzoru stavení. Smradi. Já bych vás... Ježkovi, oči. Promiňte, prosím. No, prosím. Já nerad... Zelí. Ano, zelíčko. No, kvalitní. No. A zelí taky, Jouzo. Co mám dělat? Nic, no. Nic, to se sebere. No, vidíte. Tak, jdete zás. Dobrý den. Švagře! Co je? Pokryvač Pazourek nechce klášterní tajemství, ale whisku. Hamoun. No. Tak mu na whisku, na. Nárad už přišlo dřevo, to víš? Hele, na čem bude dřevo, když tam nedostanou řemesníky? Jak pět švagrová. Naše heslo? Šampion.